A bez tak je to super tady toto. Pokračujeme dál číslo 57, tak z který strany to přijde? Asi bych řekl, že zprava, protože vlevo nikdo není. Já se to tak nějak pochopil, takže choreografie Swagger Jagger! Pule, pru. Trošku se to, nahecujte se trochu, jo? Pule. A tvrdý obličeje, až trošku tvrdý ksichty, jo? Tam hodíme. Dobře, číslo 57, Swagger Jagger! You're gonna have a problem. Tell him, little mama. Hey, hey, no way you can show me hell. Hey, no way you can show me hell. Hey, no way you can show me hell. You can show me hell. Jagger číslo 57. Tak, dám.